jedno kolo. No, tak to ne, Terko, radši ty ne. Ty už to ne. Jo. Netočí. A teď skočíme, ty vole. A tady je někdo z skokanek, ty vole. A já nevím pak kde už. Jo, vím. Jedem tam, pojď. Oka. Tak víš. A předě. Dobrý skok, ne? No, dobrý. Nahoru ujde, ne? Počkejme. Tečka. Ty vole. Ty vole. Tečka, proto dneška počkejte, jak to ještě, baby. Ty se ještě zbýváš, ty máš moc.